Tak já vás tady vítám, vážení diváci, u dalšího pořadu o zbraních. Dneska si vezmeme na paškál jedno AKčko, 47. Zase je to čínská firma, je to plastový tělo ABSový, má to osazení wristlift, sklopnou pažbu a jinak základní věci. Mechabox je teda upgradeovaný. Upgrade proběhnul docela slušně, oni ty trojkový mecháče na ten upgrade jsou neskutečně skvělý. Nemusíte měnit mecháč, stačí přidat jenom lepší vzduchotechniku, udělat lepší hlaveň, hopku a z toho kvéru se vám rázem stane o 15 metrů za sekundu na ústovce víc. Je škoda, že tam jsou ty krátký hlavně, která vlastně hlaveň je tam někde odsaď sem. Jo, takže to já nevím, 30 cm hlaveň. Takže není tam taková přesnost jako u M4 nebo u M16, kde ty hlavně jsou mnohem delší. Ale na AK dobrý. Mám takový skvělý příběh, Juliane. Tuhle jsem tradoval, že AK jede i v zimě. A v jednom okamžiku na jedné akci se rozbily dva kalachy a ono bylo asi 15 stupňů. Víš, no, čím to bylo? Zimou. Bylo moc teplo na ně. To je taková vložka. No nic, no, tak si ho vezmeme do ruky, uvidíme co a jak. A co nám k tomu povíš, Juliane? No, ačkoliv jako kalach jsem měl jako moji první zbraň jednu, mám úplně tu stejnou verzi, akorát mám pevnou pažbu, tady to je sklopná pažba, jak vidíte, ta sklopná pažba se mi velice líbí. Jak vidíte, máte tu i nějaký držák dopředu, aby jsme to mohli líp držet, jo. Rizlišty, takže můžu si dát dopředu kolimátor, můžu si dát tu po stranách laser. Bohužel nemáme zásobník, ale to tak nějak si myslím, že u tohle videa nevadí. Tady vepředu můžete rozšroubovat horejšek, můžete si tam dát třeba jiný kompenzátor, jiný tlumič. Tuhle zbraň jsem jako první, mám ji doma též. Musím říct, že ta zbraň do začátku je fakt super. Jo, super. Pamatuju si období, kdy Julia na svýho kalacha obsadil úplně všechno. Přesně tak, akorát mám ještě rezlištu tady nahoře na kolimátor. A jako musím říct, že na začátek mi to přijde fajn zbraň na tréninky super, počas jsem se mi vyměnil za M4, ale rozhodně jako doma zůstane a budu si jednou rozhodně ještě hrát. Co by si tady máš tu svůj krásku a... To jo, já jsem jakoby s tím běhá akorát Pink Sniper Lady jako záložní zbraň to má, když dělá jakoby druhýho střelce. Takže já si myslím, že za mě dobrý. Ono to má na 140 pružině ústovku nějakých 163, což je hrozně super. Bohužel, že ta krátká hlaveň dělá to hrozně velký rozptyl. Tak je dobrý, že tam můžeš dát ten tlumič a zvýšit hlaveň, jo? Jasně. To je jediná toho, jako to je taková ta výhoda, že můžeš ten kompenzátor vyndat a dát tam něco jiného, jo? Víceméně za nějakých 10 000 jsme tam vyměnili komplet vevnitř všechno, co se dalo. Všechno, co se dalo, krom mecháče, ten zůstal základní. Protože Pink Sniper Lady už nechtěla investovat. Což to je jedno. Za mě si myslím jako sekundární zbraň pro střelce nebo střelovače, super. Super. To ti musím říct, historka. Se sniper, Pink Lady. No, vypravej. Ty bláho. Dělal jsem jí druhýho střelce, byl jsem od ní vzdálenostně, nevím, asi 40 metrů. A vidím, jak jí tam jdou a říkám, dobrý. Tak ona dva řakne, šlo tam asi 6. A říkám, dobrý, ona dva řakne a já pak ty další vemu do kleští ze zadu. Třeba já, než jsem to oběh, tak ona je vyřezala sama. Jenom jsem vždycky slyšel, mám hit, tak říkám, to asi bych měl přidat. Než jsem tam chtěl doběhnout, ona je všechny vypálila. Dala pětkrát někomu do hlavy, vole. No. Ten jeden měl štěstí, ten dostal do ramene. No jako musím říct, že ten kalach je jako hodně pro mě třeba jako taková výjimečná zbraň, protože je to prostě, už dá se to počítat, jako když nevezmem ten moderní, ale vezmem třeba dřevěný, tak už se to skoro dá počítat jako old timer, protože to už prostě ta zbraň. Jo, stará škola. Stará škola, prostě stará ten škola. Kalach, jako kalach má taky něco do sebe dobrýho. Protiklady, ale i pozitivu má u sebe. Samozřejmě ten kalach prostě pro mě taky takový prostě zácnost. Měl jsem ty jako první zbraň, takže jako mám nějaký ten vztah.
Ty bláho, já jsem to měl asi jako druhou nebo třetí elektriku před 16 rokama Kalaka. Měl jsem ho s pevnou pažbou, jakoby tu dřevo imitaci vepředu, úplně fakt základní 47. Byl to tenkrát nějaký maruj, to asi za 8000, dneska už to taky nestojí ani tolik. A dobrý, na tu dobu hrozně super. Teď už bych si Kalacha asi, teď jsem se ho nedávno půjčil, tenhle rok, na jednu akci. A jako dobrý, ale prostě je to Kalach. Prostě. Mám radši americký zbraně z delší hlavní, protože tady prostě dotlačíš tam tu kuličku, ale je to hrozný vějíř. No nic, no, tak se s váma loučíme, vážení diváci, a uvidíme se u dalšího dílu. Sledujte nás. Čau.